Zbavíme se těch vás. Lady, nejde to. Pozor! Nastal čas pomsty. Kryjte mě. Ale čím? Nazdar, Slime! Zavřete zubáky, máme tu hodně práce. A teď pozor, západ plnej lumpů je. Tvrději víme, o co jde. Jak se krade dobytek, by do knih psali. Každej, co chce říkat, smí. Co já, žádnej neumí. Při mý metodě už nejsou třeba svaly. Že jsem prej zlej chlap a plný mindráků. No a potom chlap. A jsem vzorem kruťáků. Já víte. Já králi kradu novým způsobem. Já totiž... Hypnotizér hovězího jsem! Napíchá, ječet měl, Nejdětí a má co chtěl. a to není lehký, když má gatě XXXXL. Jen když se koukneš z perspektivy volečků, jsem mistr... Dělejte, chlapci, 5000 krát už máme! Kapse! Paní Kalovejová, proberte se! Těm zvukům věří stádo pádící. Na úspěchy svý vsadím zadnici! Těžko jen věřil bych, Soudní kranzu a Ondřich. on je průkopnický krysař, bombardácích ohromný. Jsem pro ně atrakcí a zpívají si mu. A díky... Dobytka mám 100krát víc než psů, když umí...